Právě ten den začal prodej lodních lístků na zaoceánskou loď Titanic a v rodném Rakousku-Uhersku probíhala svatba posledního nekorunovaného českého krále a posledního rakouského císaře Karla I. s princeznou Zitou. A ten den před 100 lety se také narodila Anna Míšková, dnešní oslavenkyně a obyvatelka Prahy 8. Ty opravdu velké oslavy čekají paní Míškovou především v rodinném kruhu. Ale přijít s gratulací nezapomněli jak předseda bytového družstva Miroslav Koranda, tak ani místostarosta městské části Praha 8 Ondřej Gros, který tlumočil paní Míškové blahopřání celé radnice. A jak jemu samotnému se oslava líbila? Bylo to moc fajn, neuvěřitelný ve 100 letech, takový životní optimismus, taková samostatnost, taková psychická svěžest. Já myslím, že by plno lidí mohlo závidět. A pojďme od gratulantů k paní Aně. A mě jako obyvatele Prahy 8 samozřejmě zajímalo, kam sympatická oslavenkyně ráda chodila po naší městské části, když si chtěla třeba odpočinout. Chodila jsem ráda tady nahoru, jak bych vám to řekla. Byla tam nějaká četnická nebo strážnická budova, tam byly. A byla tam třešňovka nahoru. Tam jsem chodila moc ráda, potom tadyhle na druhou stranu zase jsem přeběhla jako nad Trojou, tam je takovej lesíček. Tam jsem taky chodila ráda, protože tam bylo hezký posezení, byla tam lavička, takový dětský hřiště, tak jsem to tam pozorovala. Podle toho ústavu, jak se šlo tam dolů k Vltavě, tam byly takový kameny vysoký, veliký, tam jsem došla, tam jsem si chvíli sedla na ten kámen, odpočinula, on tam to tak pěkně bublalo. Dnes už místo procházek paní Anna ráda poslouchá rádio a zásadně jen Český rozhlas. O výběru programů má úplně jasno. Dvojku, rádio Dvojku, protože tam hezky mluví, hezky česky a i je tam jako ten program se mně líbí, tak Dvojku mám ráda. U televize mě nejvíc jako štve, jak tam se vyjadřuje. Jak jste mohli vidět, paní Anna má i ve 100 letech skvělý přehled o dění nejen kolem sebe. A tak ještě jednou přejeme hodně zdraví a sil do dalších let. Jiří Vítek, Televize Praha 8. Těšilo moc.